Sponzorem tohoto pořadu je herní web a YouTube kanál Pařanský ráj. Užijte si skvělou zábavu, s humorem jde všechno líp. Dobrý večer. Dobrý večer. Je to možná trošku absurdní, když vám hned na začátku řeknu, že jsem přijel z Prahy kvůli tomu, abych si já, Třebíčák, s vámi povyprávil o Brně. Ale za chvilku pochopíte, že to tak úplně absurdní není. Já jsem tady v Brně přece strávil 25 let, neodmyslitelných 25 let svého dosavadního života a na to se prostě jen tak zapomenout nedá. Já jsem do Brna přišel vlastně ve chvíli, kdy jsem končil základní školu a nastupoval jsem na střední školu, na gymnázium. To gymnázium bylo takové svým způsobem zvláštní. Ne, že by bylo zaměřením zvláštní, to ne, ale bylo svým způsobem zvláštní do té míry, že na tom gymnáziu jsme se učili 4 jazyky. Angličtinu, francouzštinu, latinu a ruštinu. A to se nedalo všecko zvládnout a my jsme to taky nezvládali. A já jsem v posledním maturitním ročníku propadl z francouzštiny a stal jsem se hercem. Ale k tomu všemu se ještě dostaneme. To gymnázium bylo zvláštní ještě z dalších několika důvodů. Především díky tomu, že vlastně tomu gymnáziu velel takový zvláštní pan ředitel, který se tehdy vrátil ze studií v Moskvě a uvedl se vlastně v první hodině ruštiny, kterou nás učil, tím, že řekl: nestrpím počešťování ruských výrazů, saďajtes. A my jsme pochopili, že s tímhle chlapem bude sranda. A taky byla, on sice byl autoritativní typ člověka, ale bavil se tím, že nás třeba vyvolával jinými jmény. On se na mě podíval do první řady a řekl: Buček k tabuli. Já jsem říkal: promiňte, ale já nejsem Buček, možná Ovar, ale Buček ani omyle. Pojďte, Buček, a nekecejte, říkal ten ředitel. Já jsem nešel, zatímco mnozí jiní spolužáci třeba slyšeli na jméno Tlačenka, já jsem se bouřil. A to se mu líbilo. On měl rád opozici, ku podivu. A došlo to tak daleko mezi náma, že jsme si vypěstovali takový zvláštní vztah. Já jsem ho nenáviděl a on mě měl rád. Jednoho dne jsme s kamarádem kouřili na tajňačku na záchodě cigaretu, já jsem cvrknul ten nedopalek takhle přes dveře a on tam seděl a jemu to padlo na hlavu a on odsud vystřelil a začal okamžitě škrtit toho mýho spolužáka. A já jsem říkal: pane řediteli, ne, to jsem tam hodil já. A on řekl: vymlčte, a škrtil ho dál. No, přesto všecko, že jsme spolu takhle dobře vycházeli, tak u té maturity potom došlo k tomu problému, ale k tomu se ještě dostanu. Tam byl další zajímavý pedagog, pedagog, který nás učil biologii. Byl pro mě zajímavý tím, že měl dceru. Já jsem s jeho dcerou se 3 týdny významně přátelil. Jednoho dne jsem ji doprovodil domů a pan profesor nebyl doma, za to byla doma paní profesorová a tam mě hned mezi dveřma začala kádrovat a říkala mě: kam pak jezdíte na dovolenou? A říkám: na Vranovskou přehradu. A vy tam máte chatičku? Ano, máme tam takovou chatičku. To je vaše chatička? Ano, to je naše chatička. Jak tam jezdíte? Autem tam jezdíme. Vaše autičko? Ano, to je naše autičko. Tak pojďte na kávičku. Tím mě de facto přijala do rodiny. Ale já už jsem z toho vztahu couval, protože jsem si říkal, že člověk si vždycky volí nevěstu podle tchyně a tadle vypadala, že do ní doroste. Takže já už jsem to pomalu pouštěl z hlavy a v tom vstoupil profesor biologie. Ten, když uviděl toho blba, který u něj má 3 až 4 doma na schodišti, tak nebyl to všechno pochopit. Ale nebylo přáno mu to pochopit, protože ta jeho se na něj otočila a řekla mu: ani se nevyslíkej, já umím schody. On k mému údivu okamžitě klesl na všechny 4 a začal ty schody drhnout, to se mě hrozně líbilo, ale ještě tak na mě jako kývnul a řekl: když zařídíš, abych dneska večer mohl jít někam ven, tak já tě zítra vyzkouším, z čeho budeš chtít. Tak já jsem mu to slíbil, šel jsem za tou jeho manželkou, protože jsem tam byl už docela dobře zapsaný a říkám: víte, my máme dneska takový večírek se třídou a my bychom byli rádi, aby tam pan profesor byl s náma. Vy byste byli rádi, aby on tam byl s váma, a proč? Tak my ho máme rádi. Vy ho máte rádi? Z jakýho důvodu? Říkám: on je vtipnej. On, že je vtipnej, jo? To bych ráda jednou zažila teda. Do kolika to máte? Říkám: tak do 10, do 11, v 9 ať je doma.
Já jsem mu to šel oznámit a on měl ku podivu radost. On šel hrát s kamarádama karty a mezi dveřma mě řekl, nauč se zítra láčkovce. Děkuji, pane profesore. Šel jsem se biflovat láčkovce, druhý den jsem přišel do hodiny biologie. On předstíral takový divadýlko, otevřel tam tu knihu a říkal, tak koho pak jsme tady dlouho neměli. Já už jsem věděl svoje, že jo, on taky. A donutil tady dlouho nebyl. Tak pojď, hochu. Já jsem šel, teď všichni ostatní se rozklepali, někteří mě to i přáli samozřejmě. Já jsem se postavil k té tabuli a on se na mě zadíval a řekl, prvoci. Já jsem na něj začal dělat a on, já zase, on, tak jsme si to chvilku vyměňovali a on potom na mě kejvnul, já jsem přistoupil a on říkal, co je? Říkal, vy jste říkal láčkovci. Ježišmarja. Odstup. Tak jsem odstoupil a on před celou třídou oznámil, to by se ti to odpovídalo na prvoky, co? Láčkovce mě řekneš. No ale dospěl jsem k maturitě na tom gymnáziu a tam se stalo to, co jsem avizoval na začátku. My jsme se učili angličtinu, protože nás bavilo to, co zpívají Beatles. Učili jsme se ruštinu, protože to byl tenkrát velmi populární jazyk. A navíc nás to učil ten ředitel, takže tam se ani moc kličkovat nedalo. Pak jsme se učili latinu, to byl nový jazyk. A prazáklad všech jazyků, to nás taky bavilo. Ale francouzštinu jsme se neučili. To nás nebavilo a říkali jsme si, k čemu to. A paní profesorka byla natolik tolerantní, že věděla, že se to neučíme, že to neumíme a přesto nám vždycky dala na konci roku čtverku, ačkoliv věděla, že jsme na pět. Ale v maturitním roce jsme ještě s jedním kamarádem tu paní profesorku zdobili tolik, že už to prostě nemohla přehlídnout. Dala nám pětku, nechala nás propadnout a přímluvy, nepřímluvy. Byl jsem připraven na opožděnou maturitu na podzim. S tím, že musím předtím udělat reparát z francouzštiny. Já jsem nemohl tudíž jít dělat přijímací zkoušky na katedru žurnalistiky, což jsem chtěl, ale musel jsem jít dělat přijímací zkoušky na Janáčkovu akademii muzických umění obor herectví, kde brali bez maturity, když člověk měl talent. Nevím jak, ale podařilo se to. Já jsem to udělal, ty zkoušky, byl jsem namachrovaný, teda hrozně, jak to, že se mi to povedlo. A pak jsem se 3 měsíce učil francouzštinu u jednoho svého spolužáka, který studoval v Dijonu a uměl to perfektně. A naučil jsem se za 3 měsíce víc, než za 3 roky ve škole. A přišel jsem k reparátní komisi, tam seděl v čele ten ředitel, co už ho dobře znáte. A já jsem je pozdravil, bonjour mesdames et messieurs. A ta profesorka říká, on vás ten humor hned přejde. Řekněte nám, jak jste se měl o prázdninách, pochopitelně francouzsky. Navíc s tím tématem se dalo celkem počítat, no tak jsem spustil dans les vacances, j'étais à la maison, parce que je te dis, la français, c'était très important pour moi. Ona se zarazila a říká, soudruhu řediteli, ale on neuměl, on vážně neuměl. Mlčte, prosím vás, říkal ředitel. Pokračujte, Miroslave. Já jsem dokončil svůj prázdninový příběh v jazyce, kterému ten ředitel nerozuměl. A on mi dal 2. On říkal, já už vám nemůžu dát 1, protože to by z 5 byl příliš velký skok. Berete to? Já říkám, jo, beru, to je úplně jedno. A šel jsem k němu maturovat z ruštiny a to byla taky pecka, protože on, když jsem tahal z pytlíčku tu otázku, tak on jako bývalý důstojník, on byl bývalý důstojník, tak řekl, zpět položím otázku sám. Teď se všichni rozklepali, já jsem se postavil čelem k té otázce a on mi říká, vysklonujte mi číslovku adin. Já jsem začal adin, adnoj, adnamu, stačí, píši 1, na svidáňa. Já jsem potom přešel na Janáčkovou akademii muzických umění a zase jsem začal potkávat celou řadu vynikajících pedagogů. V té době se to tady hemžilo vynikajícími pedagogy. Tam učili takový pánové jako Kundera, Srba, Uhde, ten, co dneska nám vede parlament. Že? Už tenkrát, když se blížil po chodbách, tak se říkalo Bacha, Uhde. Dneska prej se tím baví poslanci v parlamentu. Je to možný, proč ne, že jo? Ale kromě těchto vynikajících teoretiků, tam byli i vynikající herci, kteří nás učili. Josef Karlík, Vasta Fialová, Ladislav Lakomý, Stanislava Strobachová a další. Ale mě utkvěl v hlavě
Jeden takový zvlášť zajímavý pan profesor, on se jmenoval profesor Antonín Bér, měřil 2 metry, měl 7 danů, protože víc ani v judu snad není možno dosáhnout a učil nás právě to judo. A mluvil takovým způsobem, jako kdyby měl přeraženou nosní přepážku, anebo ji možná měl, to já nevím, protože to je v judu 1-2. On si nás nechal v těch kimonech ten náš ročník nastoupit, my se tam stáli, jo, vedle sebe. On okolo nás prošel, vybral si mě, dal mě do ruky nůž a řekl, bodí mě. Říkám, prosím, pane profesore, bodí mě. Pane profesore, to je blbý, ne? První hodinu a hned děkeci a bodí mě. Dobře, no, tak promiňte, pane profesore, já jsem si omluvil ročníku, že v první hodině zruším pedagoga. Vzal jsem ten nůž, rozpřáhnul jsem se a pak jsem 10 minut o sobě nevěděl. Až ten člověk se mnou bomlátil tu tělocvičnu, teda sakumpingu. Naštěstí slušně polstrovanou, že jo. Ale on nám připravoval sami takovýhle překvapení. Tam jednou přišla taková dívenka, takhle si skromně sedla, jo, a čekala. A my jsme tam sebou řezali na těch žíněnkách a můj spolužák Pavel Zedníček k ní přistoupil a říká, to slečno, co tady furt tak vysedáváte, poté, já s váma šaláhnu a půjdu. A ona furt trvala na svým. Ne, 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 já tady čekám na pana profesora, já mu jenom něco vyřídím a hned zase půjdu. A co tak budete vyčkávat, poté, já s váma švínu. Ne, ne, já opravdu, nezlobte se, já na to nemám náladu a to. Ještě tak 3x, 4x jí to ten Pavel navrhl a ona pak vstala a švihla s ním. Ale s jakou vehemencí. A vstoupil profesor Antonín Bér a řekl, to je Libuška Pospíšilová, juniorská mistryně Evropy v judu. Tohle nám dělal pořád. My jsme se ho často vyptávali, protože on byl velmi slavný už v té době. On dělal spoustu takových těch pohybových kreací k filmům, jako Vražda v červeném jaguáru třeba. A my jsme mu říkali, pane profesore, jak to tak je, když třeba ten kaskadér skočí z toho jedoucího vlaku? A on říkal, to je jednoduchý, podívej se. On stojí normálně na to gůstku, že jo, na těch schůdkách, on se vykoukne ven, on rekognoskuje terén, on se odrazí a hopne. Jsme říkali, dobře, pane profesore, ale jako princip, když ti to říkám, ne princip, rozumíš, on stojí na těch schůdkách, rozumíš, on otevře ty dveře, on vykoukne ven, rekognoskuje ten terén, odrazí se a hopne, ne? Dobře, no ale to furt nám neříkáte, jako ty jsi úplně na tvrdlé, prosím tě, pojď, jdeme. Šli jsme na chodbu, tam bylo schodiště, takhle to vedlo až dolů k té vrátnici, on se postavil na to schodiště, řekl, tak, ty stojím jako na těch schůdkách, jo, vykoknu ven, rekognoskuju ten terén, odrazím se a hopnu. A hopnul dolů a sroloval to schodiště. A tam šel rektor do práce, ten se vyděsil, co se to děje. Profesor Bér se vedle něho vstyčil a řekl, vysvětluji právě studentům, jak se hope z jedoucího vlaku. Kromě toho, co jsme všechno zažívali s těmi pedagogy, pro nás nejdůležitější bylo to, že jsme se už mohli konfrontovat s velkým divadlem, s Mahenovou Činohrou. Brněnské divadelnictví v té době 60. 70. let to byla jedna velká slavná kapitola, je o ní napsáno mnoho, mnoho řádků a ještě mnoho napsáno bude. Já to nebudu tady seriózně rozebírat, na to jsou povolanější, ale jestli dovolíte, tak bych se na to podíval spíš očima těch, jako jsme byli my, kteří tam chodili dělat štěky do toho divadla. My jsme měli tu vzácnou možnost vidět ty velký herce při práci, tu paní Strobachovou, paní Fialovou, paní Kurandovou, pana Karlíka, pana Šlégra. U toho pana Šlégra, když dovolíte, se trošku zastavím. Pan Šlégr už byl tehdy starší pán, už zapomínal a měl na to právo. Já už dneska taky zapomínám, už vím, co to je, ale on zapomínal s takovou noblesou, on hovořil s takovým jemným patosem, říkal ten text. A najednou mu to vypadlo. Ty se zarazil. A začal chrčet. Tam seděla nápověda, jo. On se k ní klidně se k ní rozešel. A řekl, nahoď. Kus matčiny minulosti. Mm.
matčiny minulosti, mistře! Kus vačině času dosti! Protože už i špatně slyšel. No ale my jsme si říkali, když se takovýmhle velkým hercům stávají takovýhle věci, to bude nádhera, bude tady sranda a byla. Tam se děly neuvěřitelné věci. Tam se třeba hrála Jiráskova Lucerna, všichni to znáte. Víte, že tam je situace, kdy mlynář se domlouvá s paní kněžnou, že ji doprovodí s Lucernou na ten zámeček a ona potom odchází takhle dozadu a v téhle režijní koncepci ona odjížděla na točně, na tom točícím zařízení. Na jevišti ona odjela a už neměla přijet a ona zase přijela. A to bylo zvlášť matoucí pro to dvořanstvo, protože ti dvořané odcházeli už pryč z té scény, jako, a teď jim přijela kněžna. Zase odcházeli, že jo, a kněžna zase je tady. Nečekaně, ale nejen to, ona čím dál rychleji. To se zrychlovoval, baba rejdila na tom. Šíleným způsobem. To bylo... Čím to bylo způsobený? Tam dole byl chlap, který to obsluhoval. Ten odešel někam na pivo. To se vykloubilo z pantu a ten mechanismus se zrychloval a vymršťoval tu kněžnu neustále dopředu. Někteří skákali z té točny, že ona se zachraňovali, ona jediná to vydržela. Potom taky na konci podle toho vypadala. Ta už vůbec nechtěla slyšet o tom, že nějaký zámeček nebo mlynář, že by to dohrála, už vůbec ne. Tak to skončili a dál se nehrálo, že jo. Ve stejné hře. V Jiráskově Lucerně se přihodila ještě jedna krásná věc panu profesoru Oldřichu Vykypilovi. Na něho taky strašně rád vzpomínám. On tam v té hře měl vždycky pozdější nástup. On nastupoval později než ostatní herci, většinou tak minutku, dvě minutky před začátkem představení a šel přes jeviště do šatny. A jednou začali dřív a oni mu to neřekli. A on zase šel přes jeviště do šatny a viděl tam vpředu, že jeho kolega odříkává monolog mlynáře a bylo mu to divný, ale přesto všecko si neodpustil. Co blbneš, vole, ty si to zkoušíš, nebo co? Já tenhle ten lidský faktor v tom divadle strašně obdivuju, protože to je nádherný. To v televizi, ve filmu se vám to stane taky, ale tam to učešou, vystříhnou, upraví, už to tam nikdy neuvidíte, ale tady se to jednou stane a je to tam prostě, přebrepty. Řeknete si, jak je to možný, že herec studuje 2-3 měsíce roli, vy si pak koupíte na něho lístek a on se vám za vaše prachy přebreptne. Je to jednoduché, protože sem vstoupíte a najednou vidíte ty stovky párů očí, které vás hypnotizují a je to tady raz, dva. Jeden můj kolega měl říct takřka nepřebreptnutelnou větu. Vyjadřuji mínění vás všech. Co na tom chcete přebreptnout? On se nadechnul a řekl, vydražuji všechna, ani vás míň. Vůbec si to neuvědomil. Ale to je ta lepší varianta, protože horší je, když si to herec uvědomí a chce to napravit. Jako jedna naše slavná herečka, která svého neméně slavného kolegu zavírala na jevišti do vězení a měla říct větu a trp. To vytušili. Tam už to někteří vytušili. Samozřejmě, ona jak byla v tom ajfru, tak se nadechla a řekla to, co oni správně vytušili. A prd! Teď se zrazila, se jí to profiltrovalo těma mozkovýma závitama, teď si uvědomila, jak je slavná, že to musí napravit, tak se nadechla ještě intenzivněji a ještě intenzivněji to zopakovala. No. To už samozřejmě bylo jenom na úklon a rychlý odchod do šatny, že to s tím už se nedá nic dělat. Taky se říká, jak herci pijou. No pijou samozřejmě. Pijou jako každý jiný, jenomže jsou víc na očích, tak pijou víc.
Ale já vás ubezpečuju, že herec z 99% s alkoholem na jeviště nevstoupí, byl by sám proti sobě, protože on je ten, který nese kůži na trh, a tak přece sám proti sobě nebude. Ovšem jsou výjimky, které potvrzují jako v každém zaměstnání pravidlo. A já jsem zažil dva případy, na které se docela dobře vzpomíná, ale horší to bylo zažít přímo. Byl jeden šéf činohry, který si kvůli sobě nasadil do repertoáru hru Antoniusa Kleopatra, aby si zahrál Antonia. To se stává občas, že si šéf šoupne něco do repertoáru. A před tím představením za ním přišel jeho kolega a říkal, prosím vás, šéfe, promiňte, já se dneska v podstatě trošičku přehnal. Ale ti lidi v tom publiku, jo? Ty to vůbec nepoznají. Ten šéf se tak na něho jako vyčítavě díval a řekl mu, to si potom vyřídíme. A šli hrát divadlo. Oni, jak byli zaujati tím svým problémem, tak si vůbec nevšimli, že nejhůř je na tom Cezar. Toho vůbec nemohli najít. Až ho našli, on byl v šatně úplně tuhej. Přišli za ním a říkali, zvládneš to? A on řekl jenom... Oni to brali jako souhlas. Tak ho šoupli na jeviště. No, na jeviště, moment, oni ho šoupli na šikmu, totiž to je takový to zešikmený jeviště, aby vy jste dobře viděli, a herec se snadno zabil. A on měl tu nevýhodu, že stál na vrcholku té šikmy. Tam ho vzadu drželi takhle, on tam plápolal ve větru, přehlížel tu krajinu a pod ním spodem už kráčel Antonius, šéf, opíral se o Kleopatru. Podíval se na toho Cezara, který stál na jednom ze sedmi římských pahorků a řekl vznosnou větu. Odkud přichází? Gaje. Ten Cezar se na něj podíval z toho vrchu. Navíc oni se neměli rádi, ti dva chlapi. Se na něj podíval a řekl neuvěřitelnou větu. Z Králova pole, ty vole! Jsme v Brně, tak vám nemusím vysvětlovat, že Královo pole je čtvrť. Odsud ten Cezar pocházel. Ale nebyl to nejvhodnější moment, jak to tomu šéfovi sdělit, to je pravda. Potom už to nebylo moc veselý, protože ten, co ho vzadu držel, tak ten smíchy povolil. Tomu chlapovi podjeli nohy a on po břiše zahučel dolů do orchestřiště a tam si zlomil žebra. A lidi se chechtali jako vy. A to byla tragédie, to nebyla komedie. A navíc hrajte to bez Cezara, že? Stáhli oponu. Opona šla dolů a jeho to přišlo na tehdejší dobu slušných 15 000 korun. Takže vidíte, že i ta finanční motivace je silná k tomu, aby to člověk nedělal. Ale přesto jsou tací, kteří to dělají. Já jsem zažil ještě jednoho našeho velmi dobrého herce, který odříkal monolog krále Filipa beze slov. On byl prostě v takovém stavu, že on ty slova nenašel. Ale byl to dobrý herec, takže oni všichni v podstatě slyšeli obsah toho monologu. On byl až dojemný, jak stál v tom prostoru a říkal... A všichni na něho zírali takhle. Všechno uvěřili, tak byl dobrý.
Dovolte mi, abych druhou polovinu věnoval svému kamarádovi z největších, Silákovi, Gladiátorovi, Lamželezovi, Frantovi Kocourkovi. Tohle jméno vám v Brně určitě hodně řekne. Franta Kocourek dokázal věci, které neuměl nikdo v té době: ohnout železnou tyč jako vrbový proutek, přetrhnout balíček karet, překousnout 5 korunu, byl zavěšen za hlavu a za nohy v levitační poloze a na prsou mu rozbíjeli metrákový šutr, roztahovali ho párem koní na dvě strany. Dokázal spoustu těchto neuvěřitelných kousků a kromě toho dokázal propojovat lidi od popelářů až po ministry. Zvlášť dneska by takový člověk byl potřeba. Franta Kocourek už mezi náma taky bohužel není. Jeho životní teorie byla furt ve střehu. Já jsem přesvědčen, že i teď je ve střehu a že to všecko sleduje a že všecky ty špumprnágle, které jsme tady jednou rozjeli, budeme moct ještě jednou taky řádně rozsvítit. Já jsem ho znal ze všech těch jeho vystoupení a pak jsme se seznámili blíž právě v té Mahelově činohře, o které už tady v první polovině byla řeč. Zatímco my, kteří jsme studovali herectví, jsme tam dělali štěky, tak Franta, který de facto neměl s herectvím tak moc společného, už tam měl roli. V Shakespeareově tragédii Romeo a Julie měl tam roli Petra, sluha, chůvy Julíny, Vlasty Fialové. A měl tam v tom Shakespeareovi dokonce dvě věty. Ta první věta byla: bacha kapuleti do. A ta druhá: ešivá na tebe někdo šáhne, tak mu dám takovou doglocný, že se z toho nikdy nespamatuje. A po téhleté větě hodil oštěp. A protože měl velkou sílu, tak ten oštěp přeletěl přes celou šířku jeviště Janáčkova divadla a zabodl se do ucha mému spolužáku Horáčkovi, který kvůli tomu nešel na vojnu. Ale spokojení pak byli oba dva, protože Horáček se uzdravil a Franta Kocourek měl radost, že se Horáček uzdravil. On tam způsobil spoustu zajímavých věcí v téhleté inscenaci. Mimochodem, byly tam dvě adeptky na titulní roli té Julie. A sice Zdena Herfortová, členka Mahenovy činohry, která měla přednostní právo, aby tu roli hrála. A potom tehdy končící studentka brněnské dramatické konzervatoře Libuška Šafránková. Zdeněk Kaloč, režisér tohoto kusu, samozřejmě, protože viděl Zefirelliho film, upřednostňoval Libušku Šafránkovou, protože chtěla, aby ta jeho Julie byla taky tak mladá, ale Zdena měla to přednostní právo. Tam byla situace, a to právě rozhodl Franta Kocourek, kdy Julie kráčela po tarasu 3,5 metru vysokém a skočila do náruče sluhy Petra, Franty Kocourka. Libuška to provedla, Zdena nechtěla. Franta se otočil k Zdeňku Kaločovi a řekl: ty poslouchej, ona nehopne. A ve chvíli, kdy to říkal a byl otočený, tak se Zdena odhodlala a hopla. Zvrtla si kotník a premiéru hrála Šafránková. A od té doby z vděčnosti Zdeněk Kaloč obsazoval Frantu Kocourka do všech svých dalších her a my jsme mu to záviděli. On potom, Franta Kocourek, odjel na půlroční turné po světě, po Evropě. Nebylo to jen tak ledajaké turné, nebyla to jen tak ledajaká show. Vystupovali tam s ním takový borci jako Petr Ustinov nebo dáma jako Muriel Matije. A on sám tam měl umělecký pseudonym Boris Tiger. A měl na plakátech napsáno, že ho odkojila lední medvědice, že ho našli na plovoucí ledové kře v ledovém oceánu. A tak se stalo, že když přijeli do Cel am See, do rakouského vysokohorského střediska, tak ti místní občané mu říkali: poslyšte, pane Tiger, když vy jste takovej odkojenej tou lední medvědicí, že byste se nám nevykoupal v našem horském jezeře, tam se totiž ještě nikdy nikdo nevykoupal. A Franta řekl: varum nicht. A potom už to jenom vyprávěl. Říkal: čověče, já jsem ti tam do tyho hopnu, to ti bylo tak studený, to zasyčelo ta voda, rozumíš? Já jsem začal kompletně tuhnout, jo? Teď jsem se ti kymácel, člověče, ze strany na stranu, já jsem viděl, že umírám, že odsaď už se nemůžu nikdy dostat. Mě ti to vykymácelo naštěstí ještě na tu hladinu, já jsem dvakrát beznadějně hepnul, Oni viděli, že je konec, tak mě vytáhli, řvali bravo, házeli na mě 100 šilinkový bankovky a já jsem to, ty vole, nemohl sbírat, protože jsem byl úplně tuhý.
No a on se potom vrátil, Franta, potom půl roce zpátky do Brna a šel kolem Mahenova divadla a tam viděl napsáno Romeo a Julie, tak si řekl, aha, hraju. Jemu to vůbec nedošlo, že tam půl roku nebyl a že to někdo musel tudíž hrát za něj, a tak vstoupil do šatny, kde se oblíkal do jeho kostýmu někdo úplně jiný. A Franta říká, poslouchej, ty seš kere, že se mě somruješ do hadru. A ten člověk říká, já jsem herec z tohoto divadla, já to dělám za vás, vy jste tady, pane Kocourku, půl roku nebyl, pochopte to. No nejno, poslouchej, a ty tam taky ohýbáš železno, tyč jako já? Ty, ty jsi celkem takový, jak se tak na tebe dívám, sušínka. Ne, no já ohýbám nikl a hliník. A jo, takhle. Tak to jo, to jo, to jo. A na večer si koupil Franta celou první řadu s kamarádama. A když došlo k tomu momentu, kdy ten člověk ohýbal ten nikl a hliník, tak Franta se postavil a úžasnému publiku oznámil. Vážní přátelé, to je profesionální šmečko na lidi, ten člověk ohýbá pouze nikl a hliník. Tak takovýhle ptákoviny vymýšlel Franta Kocourek. Franta byl naprosto nevyčerpatelná studnice nápadu, nevyčerpatelný zdroj humoru. Každou vteřinu z něho něco vypadlo, co mnozí jiní vůbec nikdy nezrealizovali, to ono realizoval okamžitě. V tom byla jeho ohromná přednost. Představte si, tenkrát tady v Brně, možná si to pamatujete, probíhala taková soutěž. Hledáme zpěváka pro Brno. Před tehdy populární skupinou Synkopy, pamatujete si na to, před tehdy populární skupinou, ano, Synkopy 61 defilovala celá řada nezajímavých interpretů a už to pomalu končilo fiaskem. Když tu, kde se vzal, tu se vzal, objevil se na jevišti asi 160-kilový barokní blondětý anděl, postavil se před mikrofon a řekl: Dobrý večer, já se jmenuji Ruda Kovanda a zazpívám vám písničku Juice Blues. A bez dalšího varování rovnou spustil. Včera jsem ti koupil juice, oh jen. Moje matka mě se bodala jenom 5 korun, oh jen. Já jsem měl ještě žízet, tak se říkal, matko, dej mě ještě nějaký peníze, oh jen. A ona říkala, ne, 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 ne. Oh jen, já jsem říkal, matka, to nevydržím, oh jen, ale ona nedala a nedala, a tak já jsem šel domů žíznivé, oh jen. Ta porota, ta tam sedí do dneška. Ti vůbec nepochopili, co se to stalo. Na rozdíl od Franty Kocourka, který byl všudy přítomný, který okamžitě vyletěl a řekl, to je on! To je zpěvák pro Brno! A tak se Ruda Kovanda stal vlastně ne oficiálním, ale morálním vítězem celé této soutěže. A jeho kariéra začala závratně stoupat, protože Franta se stal jeho manažérem, dokonce mu opatřil i doprovodnou skupinu s patřičným názvem Los Brňos. Začali vystupovat a bylo to ohromný. Já se musím zastavit u toho jména Rudy Kovanda. Samozřejmě byl to člověk mentálně postižený, to jste jistě sami pochopili, ale lékaři nad ním zlomili hůl, neviděli žádnou další perspektivu. A Franta se o něj nádherně staral. Vštípil mu představu, že je nejlepším zpěvákem světa, dokonce se vedle něj i nastěhoval a dokázal neuvěřitelné, že prodloužil Kovandovi o mnoho a mnoho let život a Kovanda díky tomu, lékaři nevěřícně kroutili hlavama, prožil spoustu srandy s náma a my spoustu srandy jsme prožili s Rudou Kovandou. Ta jeho popularita byla tak ohromná, že tenkrát tady v Brně byly poprvé a díky Kovandovi naposled celostátní dožínky. To byla taková ta akce, možná si na to pamatujete, kdy zemědělci sklidili a ve městě se opili. Bylo to povoleno z nejvyšších míst, takže do Brna se sjížděli opilci z celé republiky a tady se na různých místech nekontrolovaně opíjeli. A Kovanda u stánku s burčákem na České u hotelu Avion zaujal prvních asi 17 posluchačů zpěvem své nejnovější písně Setkání užovek v Lamanšském průlivu. A
my když jsme viděli ten zájem, tak jsme Rudu přemístili na autobus z Banské Bystrice na střechu a tam už bylo asi 300 posluchačů. Pak jsme šli na terasy hotelu Internacionál, kde už bylo asi 2500 lidí a skončilo to celý na zeleným rinku na náměstí, kde bylo centrálné pódium pre Lučnicu s 25 mikrofonmi a z těchto 25 mikrofonů iba jeden postačil k tomu, aby se Rudolf Kovanda stál celostátně slávným. Kovanda se postavil před mikrofon, Los Brňos hrábli do strun a on spustil svůj nejnovější hit Sudkulatý Ristupie. A protože už tenkrát docela dobře frázoval, tak to vypadalo báječně. On zpíval Sudkulatý Ristupie, tu je kára, ten tu je ouhen, ouhen. A vypadalo to jako když Elvis Presley přijel do Brna na dožínky. A lidi bouřili a řvali nadšením, ať žije Rudy Kovanda, ať žije Rudy Kovanda, ať žije Rudy Kovanda. A kolem lítali policajti a byli úplně zoufalí s vysílačkama a hlásili svým šéfům, tady lidi křičí, ať žijou Rudy Kovanda. Samozřejmě nemohlo dopadnout jinak, tam přijeli Antony, vyskákali policajti, začali to rozebírat. Kovanda se zachránil s babilým úprkem na Orlí ulici, kde tenkrát bydlel. A lidi z něho rvali šaty, protože aspoň něco chtěli mít na památku z té hvězdy, že jo. On, kdyby neměl trenýrky ušitý, tak ze 4 hektarů látky, tak doběhl nahej. A to by nebyl hezký pohled, ale ta jeho sláva byla ještě větší. On, a to možná mnozí z vás tady vědí, vyhrál anketu Zlatý Slavík. To byla velmi pofiderní anketa. Tam si někteří zpěváci sami sobě posílali hlasy do Mladé fronty a do Smeny a do Mladého světa a tak se stávali populární a populárnější a až skoro nejpopulárnější. Možná si pamatujete na pěkné čtvrté místo Pavla Lišky, že to byl zrovna. Franta Kocourek tenkrát přišel a říká, ty poslouchej, to je pofiderní anketa, my to musíme zničit. Zničíme to prostřednictvím Kovandy. A tak jsme přizvali ke spolupráci studenty, protože studenti ty jsou vždycky nejradikálnější vrstvou národa, tak do toho s náma šli a posílali hlasy do Mladého světa, do Mladé fronty a do Smeny na jméno Rudy Kovanda. Tam jim to lezlo z počítače, oni nevěděli, kdo to je, kroutili nevěřícně hlavama, až přišel do redakce Mladého světa jeden nejmenovaný brněnský zpěvák, který se přišel dotázat na průběžné pořadí v anketě Zlatý Slavík, samozřejmě svoje pořadí, že jo? A při té příležitosti oni se ho zeptali, prosím tě, nevíš, kdo to je Kovanda, nevíš, z toho chodí z Brna. A on říkal, jo, to je jeden brněnský debil. Kdyby to tenkrát takhle neřekl, tak to neprasklo a vy jste ho za 5 dní měli v televizi, protože vyhrál o 54 448 hlasů. Takhle se to stornovalo a vyhrál Karel. Ale... Říkám, že neprávem, samozřejmě Karel vyhrával právem, ale Franta Kocourek stejně považoval, stejně jako my všichni, Rudu Kovandu za morálního vítěze celé této ankety a na jeho počest uspořádal vždycky na Štědrý den takovou akci, kterou nazval Tekutý kapřík. Ta vlastně spočívala v tom, že tátové od rodin vždycky ráno vyrazili do města koupit dětem rybu a stromeček a už se nikdy nevrátili do města. Protože skončili na Tekutým kapříkovi a tam se, jak se v Brně říká, zhulili do mrtva. Tam jsme my vždycky Kovandu odekorovali vavřínovým věncem, udělali jsme z něj Zlatýho Slavíka, poblahopřáli jsme mu a Karlovi jsme napsali výhružný dopis, příští rok už ne. Samozřejmě, že když my jsme začali točit film Balada pro banditu, tak tam Ruda nemohl chybět. K tomu došlo tak, že Vladimír Sýs, tomu patří neskutečný dík za to, že to vůbec prosadil do tehdejší dramaturgické linie Barandova, tu látku Balada pro banditu. Ten říkal, hoši, podívejte se, my v podstatě máme obsazený všechny ty klíčové role, že jo? Ale my tam nemáme obsazený ty nádherný takový šťavnatý malý úkoly, jako je třeba hrobník, že jo? Franta říká, tak ať to hraje Kovanda. Kdo to je? No to je nejlepší hrobník na Moravě. Jo. Tak ho přivezte. Víc nám nemusel říkat. My jsme koupili Kovandovi dvouřadé bílé sako, bombardáky těsně nad kolena, dostal přeskový boty, červeno-bílý štráfovaný podkolenky, dostal puntíkatýho motýla velikosti adekvátní jeho hlavě, ta byla hodně veliká,
Nakadeřili jsme mu už tak dost nakadeřený blondětý vlasy a šli jsme na letiště do Tuřan. Odsud jsme lítali do Karlových Varů, kde se to na Andělský hoře u Karlových Varů celý točilo. A tam na tom letišti tam to všecko začalo, protože Franta toho Rudu nainstruoval a Ruda postupoval přesně podle těch instrukcí, co tam byly na těch obrázcích, takže měl takhle ruce zvednutý, jak ti panáčci na tom obrázku, a říkal těm, co ho kontrolovali, Koltinou! Prosím vás, co to melete? Koltinou! Prosím vás, kam cestujete, pane Kovando? A tuto otázku odpovím můj manažer Fanta Kocourek. Nás to nezajímá, kam cestuje pan Kocourek. Nás zajímá, kam cestujete vy. Na tuto otázku odpovím můj manažer Fanta Kocourek. Prosím vás, pane Kocourek, kam cestuje pan Kovanda? Jo, hoši, to musí Ruda vědět sám. My jsme v těch Karlových Varech velice tvrdě díky Kovandovi přistáli. Přeložili jsme ho do dodávkového taxi Volha, on se nevešel do menšího automobilu. A jeli jsme na tu Andělku a tam už Vladimír Sís netrpělivě očekával příjezd toho svého hrobníka a teď ho uviděl. Vylízat to monstrum z toho auta. Teď se díval na nás, na něj, na nás, na něj. A pak říkal, no hoši, vy jste mě zkazili celý film. A nechtěl to s ním dělat. A my jsme ho přemluvili, Franta nejvíc, aby ho do té role obsadil. A on mu tu roli skutečně dal. Ta role byla jednoduchá, protože tam ve scénáři stálo hrobník zahazuje lopatou hrob, do kterého právě četníci pohřbívají svého druha, kterého zastřelil Nikola Šuhaj loupežník. Ten sedí na stromě, všecko to pozoruje. Když četníci odejdou, Nikola se skočí ze stromu, přistoupí k hrobníkovi, poklepe mu na rameno, hrobník, který popíjí pivo, se otočí, lekne se, vezme si od Nikoly peníze a Nikola s pískotem odchází. Já jsem seskočil z toho stromu, přistoupil jsem k Rudovi, poklepal mu na rameno a tam to všecko skončilo, protože Ruda se lekl takhle. Ten Vladimír se na něho díval, říkal, seš normální. To je Eastman Color, americký citlivý materiál. A když se na tebe dívám, teď mě dolary tečou mezi prstama, čověče. Tady se musíš lekat citlivě, teď tady stačí jenom takhle zvednout v obočí a to je všecko, co musíš udělat. Teď je to detail, Rudo. Teď už máš takhle obrovskou hlavu. Představ ještě ta obrovská hlava v tom obrovském detailu na tom obrovském plátně. Lidi mě utečou po prvních 5 minutách z kina. Ještě jednou. Já jsem šel znovu na ten strom, seskočil, klep, klep, Kovanda se otočil. Chceš už debil nebo co? On to nevěděl, jak to s ním je, že jo? A my jsme museli mlčet, pač jsme si to tam přivedli, no tak jsme nemohli prozrazovat. Já jsem 27krát z toho stromu na strom, ale když jsem přišel po 28. k tomu Kovandovi, a on furt pil to pivo celou dobu, protože to on měl ve scénáři, tak to on zase neopustil. Já když jsem mu po 28. klepnul na rameno, ten se otočil tak, že už ani to obočí nezdvihnul. On udělal jenom už... A Vladimír to uviděl a zařval, to je ono! Natočte to! Jenomže neměl říkat hop, dokud nepřeskočil, protože Kovandovi v tu chvíli podjela lopata a spolu se mnou zahučel do toho hrobu. A to už ten Vladimír nevydržel. Říkal, já to s takovýma blbcema netočím a zahazoval nás. Nechtěl to s náma dělat. No ale nakonec tam ten Ruda v tom filmu je. Je tam 20 vteřin, ale je tam. My jsme to nakonec prosadili a Vladimír byl tak benevolentní, že to tam nechal. Čili ho můžete vidět, když ten film ještě budou opakovat, nebo si to půjčíte na kazetě, tak tam ten Rudolf Kovanda je zachován pro budoucnost. My jsme tam s ním zažívali neuvěřitelné věci. My jsme třeba šli do Grand Hotelu Pup. To byl velmi drahý Grand Hotel. My jsme tam přišli v počtu 3 osoby jako Vanda, ty jsme nahlédli do jídelního lístku a zjistili jsme, že máme pouze na 3 borště. Tak jsme řekli, že on je výstřední Američan, že se ještě rozmyslí a my, že si vezmeme ty 3 borště. A ten vrchní byl takový jako servilní a byl rád, že tam má výstředního Američana. Radek Retek, jeho společník, s tím Rudou začal hned americky. Oscar, first man, Jacob Bourne, Howard, David Westbourne, a Ruda odpovídal. Vrchní viděl, že je velmi výstřední, tak raději odešel, ale jak odcházel, tak ten Ruda už to nevydržel, protože viděl, že mu mizí jídlo, tak se zvedl a ryzí češtinou řekl, prosím vás, abych ti ten borš dal taky. To bylo jak když do toho vrchního střelí prostě, jo, ten řekl, a ven, tady mě z toho nebudete dělat bordel.
Tak jsme neochutnali borš v Grand Hotelu Pup, ale nevadilo nám to. Tady je potřeba si uvědomit jednu věc. Tohle všecko organizoval Franta Kocourek. On byl ten kardinál Richelieu v pozadí. On to všecko inscenoval. On dokonce jednoho dne na tom natáčení Balady pro banditu stvořil člověka. Imaginárního, neexistujícího člověka. My jsme přišli do maskérny, která byla z hospody, předělaná na maskérnu. Tam byl takový zvláštní maskér, to za chvilku poznáte proč. A on našel svazek klíčů a zeptal se nás, prosím vás, nevíte, či jsou ty klíče? My jsme sáhli do kapes, zjistili jsme, že naše to nejsou a Franta okamžitě zareagoval. To jsou Chroustalovy klíče. Prosím? Že to jsou Chroustalovy klíče. Dobře. Prosím vás, tak já mu to tady zavěsím na hřebiček, jo? On si to může kdykoliv vyzvednout, normálně si sem přijde, veme si to a o co jde. My jsme odešli, teď jsme čekali, co bude. Franta potkal, tam bylo 300 komparzistů s náma, jo? Každýho z nich on ho zastavil a říká, prosím tě, běž tam do té maskérny a řekni mu maskérovi, že Chroustal už jde pro ty klíče, jo? Přišel první člověk, dobrý den, já o tom nic moc nevím, ale nějaký Chroustal prý si jde pro nějaký klíče. Jasně, já to vím. Má to tady zavěšený na řebičku, kdykoliv se ho může vyzvednout, teď já nevím, co z toho děláte, tak vy... Jistě, že jo. Přišel třetí, pátý, sedmý, devátý, jedenáctý, patnáctý, sedmnáctý, devatenáctý. Dobrý den, nějaký Chroustal prý jde pro klíče, nebo co, nic moc nevím, nic mě neřekli. Já to prosím vás vím. Tady mu ty klíče visí normálně na tom hakliku, tak ať si to vezme, když jsem furt někdo lonca, dělá tady průvan, já nevím, proč to děláte, prosím vás, nevíte, jak vypadá? No, nevím, oni říkali, že je černovlasej. Ježišmarja, černovlasej? Řekněte mu, ať už je tady, já ho poznám mezi futrama. Přišel 25., 46., 89., 93., ten tam vstoupil a řekl, dobrý den, nějaký Chroustal jde pro klíče a už mě neserte, teď už to mám opravdu dost. Prosím vás, tady mu to visí na tom haklíku, ať si to veme s tím haklíkem, teď já už nemůžu líčit ani ty čuně, jste už normální nebo co? Teď já jsem z toho už celá popletená, prosím vás. Ten nemohl samozřejmě tušit, že to bude pokračovat. Tam těch komparzistů, jak jsem říkal, bylo 300. Když přišel asi 195. člověk, ten už vůbec nic neřekl. Ten jenom otevřel ty vyvrzané dveře, ozvalo se a on dostal klíčema mezi oči. Ten do dneška neví, proč tady má jamku, ten člověk. Stejně jako v Praze v Riegerových sadech, nikdo neví, proč tam obstarožní maskér na penzi má na špagátku navázaný klíče a neustále do nekonečna opakuje klíče sem, klíče tam, co já s něma udělám. Jo, i takhle končili někdy oběti Frantova humoru, to je pravda. Ale já jsem ho za tohle to měl rád, protože Franta dokázal člověkovi vstoupit do života, totálně mu ho přetočit a zase mu z něho vystoupit. A to neuměl jen tak někdo. A ten Chroustal už nás nikdy neopustil. Kamkoliv jsme se s provázkem hnuli, tam byl Chroustal s náma. My jsme letěli třeba z Ruzině někam a Franta přistoupil k těm holkám, co tam vyhlašují ty odlety a přílety a ztráty a nálezy a říká jim, holky, prosím vás, poslechněte, my jsme družstevníci ze Slušovic, nás Čuba vyslal do Ameriky, oplemenit běky. Máme hrozný průšvih. Nám se ztratil hlavní inseminátor, inženýr Chroustal. On má totiž u sebe to nádobičko. Ještě vám ho nenandeme, tak my prd oplemeníme. Mohli byste to vyhlásit? My to vyhlásíme, to není problém, že jo? A teď se tam celý den vozívalo. Inženýr Chroustal, inženýr Chroustal, chce okamžitě dostavit ke stránce 49 od Praha New York, opakuji. Inženýr Chroustal, inženýr Chroustal, chce okamžitě dostavit ke stránce 49 od Praha New York, opakuji. Celý den to tam znělo. My už jsme byli dávno na Slovensku. Chroustal tam byl s náma. A oni to furt tam hlásili a hledali Chroustala, nenašli ho. Do Karviné jsme jednou jeli. Tam jsme odehráli představení a oni nás za odměnu nechali sfárat do dolu 1. máj.
To se nám hrozně líbilo, protože nám dali ty černý mundury a ty helmy a baterky a my jsme tam sjeli do té šachty dolů a tam stál takovej člověk urostlej, průvodce, Steiger to byl. Ten nám říkal, chlapi. On nám vlastně všem říkal, když si to tak uvědomuju, chlapi. I našim kolegyním říkal chlapi. Těm se to nelíbilo, no a co měli dělat, vypadali tak, že jo. Chlapi, ty štoly jsou tu tak spletité, že tu, jak se mi kdo zamoce, tak se mi z toho nevymoce. Vyrazili jsme, ušli jsme 100 metrů, on vytáhl papír a říká, urobíme prezenčku. Četl naše jména, my jsme se hlásili a on měl radost, že tam jsme. Když dospěl do konce, tak Franta se přihlásil a říká, nečetl jste Chrousta. Ten se úplně zmatněně podíval do toho papíru, říká, ten není napsaný. No, není napsaný, ale je tady s náma, říká Franta. Takový burdel tam mají nahoře. To byla na tehdejší dobu docela odvážná věta. No nic, já si tě tam dopíšu. Jak se jmenuješ? Chroustal. Chroustal, jak dal? Josef. Josef. Kurník šopa. Teď se myslím, nevende to F. No nic, no, budeš si to muset pamatovat. Šli jsme, zase asi tak 150 metrů a on zase, urobíme prezenčku. Vytáhl ten papír, teď to zase přečetl celý, dospěl až do konce a říká, Chroustal. Chroustal. Chroustal Jose. To byl inteligentní Steiger zase. Chroustal ozvi se. Chroustal ne do prču. Chroustal kde jsi? Chroustal? Není tady, říká Franta. Jak není, je napisaný, tož musí být. No jo, on tady byl, ale on se asi ztratil někde v těch štolách. Chlapi, ježišmarja, to mi neříkejte, jestli se ztratil v těch štolách, tak já jsem bez premií. Vy jste bez premií, my jsme bez Chroustala, to je horší. Co budeme robit, říká Steiger, co budeme robit, co budeme robit? Nic už je tady, říká Franta. Fuj, to mi spadl šutrák ze srdce. Chroustal, to mi nerob také prče. Já si tě odfajfknu a jdeme dál. Šli jsme dál. A my jsme si mysleli, že je konec. Jenomže ten Franta, ten to dotahoval všecko do absolutního konce. On šel za ním a furt mu říká, poslouchej, člověče, ty nás furt tady vodíš nějakýma propagačníma štolama, tady vedle sebe projedou 3v3, jestli jsi normální. Ty nás zaved někde, kde se klepě, kde se bohá, makačka, rozumíš, inspiračka. To. My potřebujeme vidět nějakou inspiraci, rozumíš, herci, rozumíš, to nás nezajímá. A to já nemůžu, to by byl průšvih tam nahoře a to. Ale tak dlouho ten Franta ho opruzoval, až to skutečně dosáhnul. On nás zavedl ten chlap do míst, kdybychom viděli něco, co jsme nikdy předtím neviděli a už to asi taky nikdy neuvidíme. Tam byl asi tak metr krát metr vysekaný otvor. Tam ležel chlap na zádech, měl rubačku v ruce, nad sebou to takhle rubal, na něho to padalo, ty šutry, on to odhrabával, další to dával do vozejku, ten to tlačil pryč. No hrozná práce. Ale oni, když nás uviděli, to byla hrůza, oni úplně se vyděsili, teď na nás zírali, říkali si, co to je? Nová směna? To je blbost, takhle brzo v životě nepřišli, to. Delegace, že by to... Ne, ty se nesmějí, to... Vermonici. Teď my jsme postupovali směrem k ním, v našem čele šel ten Franta a rizí brněnštinou těm karvinským horníkům oznámil, hoši, nic si z toho nedělejte, my jsme sakmarovci, my jsme se sem právě prorubali z Ostravy. No to se jim líbilo, samozřejmě, že jo, hned se s náma zkamarádili, Franta si od nich půjčil rubačku, uvalil jim tam metrákový šutr, pač měl velkou sílu a oni furt, co s tím budeme robit, co s tím budeme robit. To jsme pochopili, že tam v podzemí hodně populární věta, ale Franta jim říká, hoši, já vám v tém neporadím, já vám řeknu jedno, já v Brně bochám v uhelných skladech,
To byla pravda, on tenkrát rozvážel uhlí, byl to muž mnoha zaměstnání. Říkal, já vám řeknu, že to, co vy tady za jednu směnu narubete, to já v Brně v pohodě za půl hodiny rozkradu. To se jim líbilo ještě líp, samozřejmě, ale pravda byla, že oni ti kluci uhlaští s tím uměli dělat kousky, protože já jsem tenkrát v Brně bydlel v panelovém domě a jednoho dne u nás zazvonil zvonek a já jsem zvedl ten domácí telefon a tam se ozval hlas naší domovnice. Pojďte si dolů uklidnit uhlí! Dám. Jste se zbláznila, paní Nováčková, nebo co? Ne, vy jste se zbláznil, prej vám málo topím. Já jsem sjel výtahem dolů a tam byl vchod zavalený 10 metrákama černého ořechu. A v dálce odjíždělo uhlaský auto a Franta na mě dělal... To mě na něm taky fascinovalo, že on neváhal do toho humoru vložit i prachy. Klidně. Ale fakt byl ten, že oni si to zase dokázali vrátit. To je pravda, protože pamatujete si na Hvězdáře Hřebačku? V 60. letech. Tomu přivezli jednou taky kluci uhlí. A on jim říkal, mladenci, složte mi do sklepa 25 metrických centů a já se zatím se svým psíčkem zajdu projít do nedalekého hájíčku. A odešel do velmi dalekého hájíčku a chlapce to inspirovalo a dali mu tam toho o 5 metráků míň. On se vrátil a řekl, srovnáme to, chlapci, já se jenom s vaším dovolením podívám do hvězd. Tak mládenci, to by takhle nešlo. Vy jste mi tam toho dali o 5 metrických centů méně. Mistře, promiňte, dorovnali to, odjeli. Za rok se do té ulice vrátili zpátky a přivezli uhlí nějaký bábince. Nosili to v těch putnách. Bábinka už byla poučená, tak si čárovala každou tu putnu, aby o žádnou nepřišla. A Franta k ní přistoupil a říkal, babi, poslechněte, nikému to neříkejte, jenom tak mezi náma, jo? Když tak si tam nějakou putnu připíšte, ať jich máte víc, ne? A babinka, jak byla nadšená, tak říká, poslechněte, když vy jste mě tak dobře poradili s těma putnama, já vám taky něco řeknu. Ješivá, chcete, já vám řeknu, jak to bylo tenkrát s tím mistrem Hřebačko, jak jste mu dovezli to uhlí. No to bychom rádi věděli, no to bylo jednoduchý, on se takhle díval ke mně do okna, jo, místo do nějaké hvězd a já jsem mu za záslono naznačila, 5 metráků vám nedali, takhle to bylo, chlapci, víte? To byl jeden z mála momentů, kdy někdo vytočil Frantu Kocourka, jinak to bylo většinou opačně. A musím teda popravdě říct, že se to dost často týkalo mé osoby, protože my jsme s Frantou vždycky na všech tuzemských a zahraničních zájezdech, protože Franta u nás na provázku hrál výtečným způsobem roli kapitána v Komedii dell'arte, bydleli v nejsexuálnějším pokoji číslo 325. Ten pokoj byl díky Frantovi opředen tolika historkama, že už sám jsem věřil, že se to tam skutečně stalo. My jsme ho de facto dostali jenom jednou ve Francii, to číslo 325, pak už vždycky jiný čísla, ale Franta byl vyučený písmomalíř a on si sebou vozil to nádobíčko a všude, kam jsme byli ubytovaní, přemalovával to číslo, které jsme dostali v duchu těch ostatních čísel na ostatních dveřích na 325 tak dokonale, že to nepoznali ani uklízečky, které uklízeli 12, 13, 325. A už si stěžovali. A já jsem na ty 325 zažíval s ním neuvěřitelné věci. Třeba jednou jsme jeli do Francie a Franta sebou vezl kufřík plný dámských intim sprayů. Nevím, kde to vzal, to nebylo podstatné, jemu pořád někdo něco dával. A já jsem říkal, jenom jsem nechápal, Franto, proč do země Christiana Diora to vezeš? A Franta řekl, Miro, to se bude výborně hodit. Vůbec už jsem nepochyboval. Přijeli jsme do Avignonu, ubytovali jsme se na naší 325. A šli jsme na nákup. Měli jsme tenkrát pár flinců, koupil se jeden svetřík a doma bylo plno radosti. A každý se vracel z toho nákupu a z toho našeho pokoje se vozívalo. Ježišmarjá, ta já si umírám, já vůbec nevím, co to je hrozná bolest. Já vůbec nevím, co mám dělat. On Míra odešel, vzal si klíč sebou, já teďka tady ležím, já jsem, no to je příšerný, co mě se stalo, co já mám dělat. Všichni toho Frantu znali. Vy už ho taky znáte. Každý přesto všecko šel k tomu pokoji a říká, co je, Franto? Co se stalo? Já ti nevím, čověče, podívej se aspoň klíčovou dírkou. Tak tam každý strčil takhle oko a ozvalo se...
Seš hajzle teda, to jsem nečekal. Že to můžeš udělat, Franto, či něco takového. A další šel, zase podívej se, klíče hodně, říkáš. On to, Franto, jo. Teď přibývalo těch Žižků v tom hotelu. Myslíte si, že se našel jeden, který by řekl, nechoď tam, Franta šplíchá. Nenašel, protože to my nemáme v naší národní povaze, že? V naší národní povaze naopak je, běž k Frantovi, něco potřebuje, běž. Takže všichni tam defilovali, celý soubor, všichni si šli pro svoji dávku, já už jsem věděl, že to výborně bude hodit, až přišel Brbla, náš technika. My jsme ho říkali Brbla, protože on byl takový stoický, klidný a pořád brblal a kouřil spartičky ve tvrdým a v podstatě vůbec nic ho nevyvedlo z míry. A ten šel taky z toho města a slyšel tak, já tady umírám, podívej se, klíčem hodírkou. Tak tam Brbla strčil v oko, ozvalo se šššš, Brbla se zvedl a říká, já nic nevidím. Tak se podívej ještě druhým očičkem. Tak tam Brbla narval ještě druhý očičko. A zase se ozvalo. Brbla se znovu zvedl a říká, akorát to tady strašně smrdí. To už toho Frantu dožralo. Ozvalo se zevnitř, jinak ti nevadí nic? Brbla říká, nevím, co by mě mělo vadit. Počkej, já jsem tady našel klíče, on to Mira nechal ležet tady na odpadkovým koši, já si otevřu, otevřel ty dveře a zjistil, že Brbla si koupil nový sluneční brýle. No jo, zase jeden z mála momentů, kdy někdo vytočil Frantu, ale je většinou opačně. Představte si, že s náma tenkrát na tyhle ty zájezdy jezdilo umělecké vedení. Bez toho uměleckého vedení by ten zájezd nedopadl dobře. To umělecké vedení sestávalo z našeho šéfa a z náměstka ředitele státního divadla, jeden lepší než druhý. Oni seděli, ten náměstek seděl na předním sedadle, měl asi 180 kg a furt funěl. Bylo jaro, léto, podzim nebo zima, to bylo jedno, on funěl pořád a vytrvale. A Franta jedinej s těma dvěma vycházel. Dokonce s tím náměstkem vycházel tak báječně, že ho oslovoval bratře plukovníku. Protože on pocházel z armády a tam dosáhl hodnost podplukovníka, čili ho de facto povýšil a jemu to imponovalo. A jednou, já si pamatuju, my jsme jeli někam přes Francii a chtěli jsme se podívat do Remeše na tu katedrálu a jeli jsme dlouho už a bylo to hrozný a už se to nedalo vydržet a furt samý pole a Franta najednou se mrknul takhle do toho pole a najednou dostal nápad, jak jsme k té katedrále směřovali a dlouho jsme se tam nemohli dostat, najednou se otočil a říká, bratře plukovníku, podívejte se, to je ona. A tam stálo silo, obilní silo. Ten bratr plukovník se otočil. No čověče, Františku, takhle ti z dálky se na to tak dívám, to ti vypadá, jak takový to na to obilí. Na jaký obilí, říká Franta, to je přece ta katedrála, když se na to těšíme od rána, ne? Já to vím, že to je ona. Jenom jak se takhle na to přes to sklo dívám, víš? Úplně ti čověče, jak na to obilí. Vy myslíte jako silo, bratře plukovníku? No, silo, že jo, to je jako to silo. Bratře plukovníku, řekl Franta, vy jste naletěl, já vás musím vytahat za ouško. Takhle ho vytahal a on měl radost, že měl pravdu, tak udělal jenom... Jednoduchý psychologie on vycházel. Takhle s něma motal. My jsme jednou přijeli do Florencie, šli jsme s Frantou na procházku na to náměstí plný těch Davidů a diskobolů a tenhle ten, že půjde s náma. Já jsem říkal, ježišmarja, Franta, neboj se, bude sranda, Miro. Já už jsem nepochyboval, tak jsme šli. On ťapal před náma, my za ním.
Franta najednou uviděl otevřený dveře, říká, Miro, šupni do těch dveří. Tak jsme šupli do těch dveří a on šel ještě chvilku. A najednou zjistil, že nás nemá. Teď se z něho stalo neškodný batole. Frantiku. Frantiku. Kde seš? Frantiku. Říkám, Franto, neměli bychom tam jít, to bude průšvih. A nebo, ať se v tom vysmaží, ty to gauner. Frantiku. Frantiku. Teď ty Italové se začali scházet. Che cos'è questo? Che cos'è succede? Io devo forse rimanere qui disonorato. Se riesco a innamorarmi, vedi che ero questo, l'altraggio con la gelosia. Sa che tutto finisce per guarirsi. Soltanto la morte. No. Ja vám vůbec nerozumím. Já vůbec ani nevím, kde mám Frantika. Vůbec nevím, kde je autobus. Nevím, co mám dělat. Frantiku! Frantiku! Říkám, Franto, prosím tě, pojď tam, ty to je hrozně už. No dobře, když nedáš jinak, tak tam jdeme, no. Tak jsme tam přišli a on mu říká, bratře plukovníku, kde lancáte? My vás hledáme po celý Florencii a vy se tady vybavujete stalošama, jste normální, nebo co? On říká, Frantiku, ty jsi mě našel. A šli jsme k našemu autobusu a tam celému souboru oznámil. Představte si, já jsem se ztratil ve městě a Frantik mě našel. Dovedl mě až sem. Takové je to, kamarád. Franta měl prostě ohromnou improvizační schopnost. On prostě byl vždycky a všude připravený k humoru. To mě strašně fascinovalo. My jsme jezdívali na letní soustředění s provázkem. Vždycky před začátkem sezony. Byl to takový plynulej přechod z dovolené do sezony. My jsme vždycky v přírodě. Většinou to bylo u Strmilova na Komáří louce v jižních Čechách. Ta louka se jmenovala mimochodem dobře, protože my jsme tam bydleli ve stanech. Ty komáři na nás udělali nálet hned po příjezdu, už nás nikdy neopustili. Tam jsme vždycky rozeskoušeli hru a pak jsme přijeli do Brna a tady jsme jako první divadlo měli premiéru. A večer po zkoušení, po práci, jsme vždycky dělali ohýnek, anebo jsme šli do hospůdky, do Jarošova. A jednou v noci jsme se s Frantou z toho Jarošova vraceli. A byla taková tichá, posvátná, vlaha, jiný letní, jak říkával pan Verich, noc. Jenom občas to z nedalekého lesa zahoukala nějaká sova, nebo z rybníka holub šplouchl kapr, nebo kvákla žába. A Franta se najednou v tom tichu zastavil a říká, Miro, někdo jede na kole. A říkám, no a co? Co no a co? Já říkám, že někdo jede na kole. Miro, a už mu začaly očička svítit. Hopni tady do rigolu, jo. Já tady vedle tebe a ticho, jo, ticho, nic, jo, v pořádku. Zvuk se vyloupil z té tmy. Silueta, takový dědek, šlapal na kole. Blížil se k nám. Patrně jel ze stejný hospody, jako jsme šli my s Frantou, podle stylu jízdy. Ten Franta ho nechal a nechal ho až dojet na naší úroveň, tam, kde jsme leželi v tom příkopu. A do té tichý, naprosto posvátní noci mu řekl, jak se ti šlape. Já jsem čekal všecko možný. Já jsem čekal, že bafne, že tam hodí balvan, že prostě, no všecko možný mi napadlo, ale tohle, že mu položí diskrétní otázku, to prostě, to bylo neskutečné, ale co se stalo, to bylo neskutečné. S tím dětkem, ten po té větě, no určitě se vyznáte v cyklistice, takže víte, kdo je to Olaf Ludwig, nebo Miguel Indurain, Jamulín Abdužaparov. Ti by na něj neměli prostě. Takže ten dědek po té větě, kterou ten Franta vyřknul, vyrazil takovým strašným startem raketovým, jo. Tam před ním byl kopec, Strmilovák se jmenoval, ten nebyl daleko do toho jména, ten to jméno kopíroval, jo. Ten dědek po té větě do toho kopce udělal
televize a už jsme ho nikdy neviděli. Ale já jsem přesvědčený, že jestli žije ten dědek ještě, a já bych mu to teda přál, tak ten do dneška brázdí jižní Čechy na kole. A to na tom Frantovi právě bylo geniální, protože on tomu dědkovi vstoupil do života, úplně mu ho přetočil, udělal z něho definitivního doživotního cyklistu a zase mu z něho vystoupil. A pro něho to byla epizoda, protože on se zvedl a řekl, no nic, Miro, pomalu půjdem. Já jsem úplně, mám takový pocit, že jsem pochopil tu jeho teorii furt ve střehu jednou v Praze. Já jsem tam byl na víkend podívat se na nějaké představení a po představení jsem šel v dolní části Václavského náměstí, kde je dneska Baťův palác, byl bufet, družba. Já jsem tam byl tak v 85. roce, tenkrát jste tam mohli za pár korun v noci dostat opečený klobás na přepáleným tuku. Ono to tam je de facto dneska už zase, ale jenom je to 20krát dražší a ten tuk tam zůstal z 85. Ale já jsem tam stál v noci a teď jsem jedl ten klobás a přemýšlel jsem o tom, co jsem viděl. A vedle mě stál takovej bufeťák, takovej, on tam prostě patřil, jo? Měl takový dlouhý kabát, měl dlouhý bílý fousy, propletený nudlema a takový... Jedl nějaký zbytky, prodavačka se šťárala v zubech takhle. No idylka prostě, jo. A najednou do toho vtrhl živel. Asi to byl úředník nebo co. Protože měl takovou placatou taštičku pod rukou a za ním vstoupila na tehdejší dobu ne ještě tak často vídaná noční sociální pracovnice. Tomu chlapovi bylo trapně. Ale znáte to, když je vám trapně, tak ne, že to tak jako nějak ukončíte rychle. Naopak, rozhňahňáváte to. On taky, on nás vůbec nemusel vidět, on nás vůbec nemusel všimnout. Neznal nás, my neznali jeho. Ne, on vstoupil. Dobrý večer, jdu kolem, říkám si, svítí se, tak se tady zastavíš na chviličku. My jsme se na něj dívali, co blbne. Tomu bufeťákovi zaskočilo. Ona taky, ona jde se mnou, já vůbec ani nevím, kdo to je. Najednou se tady prostě objevila baba jedna a jde se mnou. No, on se zbláznil, nebo co, jo? A ta ho naštěstí utnula a říká, nekeci, já kup mě čokoládu. No a teď chce čokoládu, no. Tak jí dejte Milenu, prosím vás, za 2,61. Ne, já chci hořkou. Ona chce hořkou, tak jí dejte hořkou za 8, no. Užil jsi, tak kup 2. Já prej jsem si užil. No co to meleš, prosím tě, dejte jí 2 za 16 a my půjdeme. Naschledanou, mějte se tady hezky, odešli. Najednou zase ticho. Když se tam zůstali sami, ten bufeťák se tak jako díval takovýma moudrýma očima, pokýval hlavou a pronesl fatální větu. My jsme to potom v mnoha představeních použili a dneska to tady taky zazní. On řekl, jojo, pořád se něco děje. Pokud se ti toto video líbilo a máš rád retro ve všech podobách, navštiv také YouTube kanál Pařanský ráj, který se starým hrám hodně věnuje. V jeho pořadu Stroj času se představilo a zahrálo už přes 200 legendárních i méně známých her. Sestavují se tam a zprovozňují i staré počítače. Pařanský ráj také přináší aktuální next gen novinky. Každý měsíc se jich kolem 15 s jeho komunitou zahraje a zrecenzuje. Na streamech nechybí ani typický český humor, je to prostě Pařanský ráj.